Tak čau čau, tak dneska mám pro vás další video, co se týče teda Mercedesů a výměny dílů, konkrétně teda bude to na V208 CLKčko a bude to teda o tomhletom znaku, který, jak už jistě majitelé poznávají, tak je to teda znak, který patří dozadu na výku kufru. Takže jdem se na to mrknout. Tak, co se týče čísla dílů, podle kterého to dohledáte, objednáte, tak tadyhle je vlastně originální číslo, jak si označí Mercedes. No a co k tomuhle tomu znaku říct a co určitě doporučuji, doporučuji na 100% koupit si ho přímo od Mercedesu, tedy originál. Protože samozřejmě můžete z Číny koupit nějaký náhražky, které ve finále stojí úplně stejně, nebo klidně i víc. Jo, ale je to šmejt, který se vám prostě za chvilku voloupe, začne oxidovat, že jo, a podobně. Takže tady vidíte zezadu, jo, kde máte prostě zase znak a čísla té originality. Jo, takže to tam vidíte prostřed, to ty čínský samozřejmě nemají. A uchycení teda je na takovýhle tři body přímo teda v tom kufru. Ten znak není rovnej, jo, jak vidíte, tak je zprohybaný pěkně. Má tvar přesně teda oblej podle těch plechů toho kufru vzadu. Takže nejde teda nahradit žádným jiným znakem, to taky upozorňuji, pokud by někdo chtěl, tak opravdu to nejde. Takže toť asi k tomu znaku, jinak je možný, že k tomu budete potřebovat ještě tyhle ty tři camperlíky plastový, které jsou přímo vlastně v tom plechu a do něj se teda ten znak pouze vlastně nacvakne nebo nastrčí. Jo? Takže ty teda zajišťují tu těsnost toho znaku a to, že bude teda držet. Takže ty teda doporučuji teda taky vyměnit, ať to máte všechno pěkný, ať dobře ten znak drží. Tak a teď už se jdem podívat, jak to teda vyměnit na autě. Tak, jsme teda u auta, takže ten znak všichni vědějí teda, kde je umístěný. To je vlastně nad SPZ-kou. No a vyndává se teda zevnitř. Konkrétně je tady přímo na té hraně. Takže tadyhle v těchto těch místech. Jo. Takže vy budete potřebovat sundat ideálně celý tohle plato, nebo aspoň ho vlastně odklonit. Jo. To udělám teda já, takže je potřeba vyndat co nejvíc těchto těch držáků a ten dekl buď sundat, anebo ho takhle odklonit ven. K tomu, abyste to sundali, tak samozřejmě potřebujete na to nářadí, takže ideálně takovouhle vidličku, kterou to vlastně takhle podeberete, takhle vytáhnete a je to venku, jo. Jo, takhle vytáhnete ten spodní špunt taky, protože by vám stejně vylítnul. Tak, když už teda to máme sundaný, já už to můžu takhle hezky dát stranou, tak jediná možnost, kudy se tam dostat, je tadyhle. Jo. Je to teda dost mimo, ten oblouk, protože ten znak je tady. Takže musíte si vzít nějaký nářadí, čím tam šáhnout a vytlačit vlastně tadyhle zevnitř ty čudlíky. Jinak vám to nepůjde a zlomíte to. Jo. Zabrat to nepůjde, protože se tam nedostanu kamerou. Takže tohle je jediná možnost, jak se dostat teda k tomu konci a vyštouchnout to ven. Tak, ideální je mít takovýhle plastový, plochý vlastně vyhazovák,
a takhle s ním tlačit, jo. A když kouknete nahoru, tak vidíte, že to vyšťouchávám teda celý ven, jo. Jo, takže takhle si to hezky vyšťouchnete. A pak už to půjde. Jo, pak už to můžete zase podebrat tím plastáčkem. Tak, a nebo ještě ze spod znova teda šťouchat do toho. Jo, takže to je teda jediný a nejlepší způsob, jak ten znak teda vyndávat. Tak a takhle teda máme vyndaný ten původní znak. Jo, takže zevnitř prostě to musíte vyšťouchnout, co to jde, a pak opatrně z druhé strany tahat. Jo, takže to jsou ty tři body, na kterých to teda drží. Takže já tenhle ten původní znak teda nemám úplně zničený, mám ho jenom tadyhle prasknutý, ale i to mi vadí, takže jsem si teda sehnal novej a vyčistíme a dáme ho tam. Tak, takhle si ho tam připravíme. Bacha, jak ho tam dáváte. Ta zahnutá část je tadyhle nahoře. Jo. Takhle, když vám to zaberu. No a teďka už ho pouze domáčknout, jo. A mačkejte pouze na středu, nikde jinde. Fakt jenom ten střed, jinak vám to rupne. Tak, pořádně zamáčknout. No. A znak máme novej. Tak jo, takže to je ode mě dneska vše. Tak mějte se a zase někdy příště. Čau.